Spousta lidí přemýšlí o tom, co se stane s půdou kdekoliv v chladných oblastech světa, pokud vlivem vyšší teploty roztaje sníh a led. V Antarktidě jsou unikátní podmínky, díky kterým je možné tento jev sledovat už teď a podle toho vyvíjet postupy, jak se v daných oblastech zachovat, co očekávat. Právě sledujeme Tomáše Uxu a členky jeho týmu Katarínu Adamekovou a Luciu Pastyríkovou, jak na vyhrazené lokalitě zjišťují a zapisují změnu hloubky zámrzu permanentně zmrzlé půdy. Okolí polární stanice Johanna Gregora Mendla je první sondážní místo a další jsou vzdálená i den cesty. Pak je třeba vybudovat předsunutý kemp, kde se výzkumníci na několik dní zabydlí. Jako v Antarktidě vždy, velikou hodnotu mají data porovnávaná v delším časovém období. Využití dronu při návratech na stejné lokality umožňuje přesně porovnávat změnu zalednění i charakteru krajiny ve vybraných oblastech. Lietala som dronom, mapovala som toto územie, kde meriame vlhkosť a kde je vlastne hĺbka permafrostu. A v podstate mapuje sa geomorfológia terénu a tiež vlastne pri niektorom mapovaní sledujeme, ako sa mení hydrológia danej oblasti. V podstate ten terén sa mapuje dlhodobo, takže my vlastne budeme porovnávať, ako sa mení tá geomorfológia toho terénu podľa tých fotiek na fotení. Provádíme manuální sondování mocnosti aktivní vrstvy v pravidelné síti bodů, která má celkem 70 x 70 metrů a vlastně krok té sítě je 10 metrů. Je to poměrně náročné. Fyzicky. Říkám tomu, že získáme opravdu tvrdá data. Zejména když se narazí na kámen. No, takže teď právě nejsme na bázi aktivní vrstvy, ale je tam kámen, což poznáme podle toho, že klade úplně jiný odpor než aktivní vrstva. Permafrost. Asi bych šel na další bod. Hm, 5 cm. Takže tady teda je mocnost 113 cm. Tady v tomhle bodě. Súčasťou pravidelného monitoringu dlhodobého aktívnej vrstvy, okrem toho, že sondírkou monitorujeme, ako hlboká je aktívna vrstva v týchto určitých vymedzených bodov, tak je aj meranie vlhkosti pôdy. Ja mám teda v ruke prístroj, ktorý sa volá Hydrosense, no a práve ten slúži k bodovému meraniu objemovej vlhkosti pôdy. A funguje to pomerne jednoduchým princípom, že vlastne tie ihly dáme do zeme a nameria to v určitom bode, v tej danej hĺbke, konkrétnu hodnotu tej objemovej vlhkosti pôdy. Tak napríklad v tomto bode je to teraz 18,3%. No a pre istotu to meriame 2 alebo 3 krát a potom sa robí z toho priemer v tom určitom bode. Po celém světě jsou podobné lokality, kde je možné sledovat a navzájem porovnávat, jak se mění odledněná krajina. Tato možnost odhalování specifik nebo naopak společných a jednotících prvků je zásadní. Vybudovat podobná výzkumná místa v Antarktidě a hlavně zde opakovaně zaznamenávat změnu je komplikované a velmi důležité, přínosné. Až s informacemi z Antarktidy jsme totiž schopni vnímat změny na planetě jako celek.
Jedna z teorií předpokládala, že po oteplení odledněná území zarostou, zazelenají se. Ale praxe podložená výzkumem z Antarktidy ukazuje, že než stihne odkrytá půda zarůst, vítr ji vysuší a pak nastává eroze. Na místo růstu tedy mohou vznikat například pouště. Výzkumy půdy nabízejí mnohem více témat a nepřeberná množství zjištění, která pak umožňují, abychom se my lidé připravovali na to, co nás může v budoucnu čekat.